To tam pošlu, to ne. Jau. Yeah.
Já to nevyjedu tady s tím. Nevychytám ten rytmus těch kurva skoků vepředu. Tady se mi to staví na zadní a už to nejde vůbec. Ježíš, v klidu. Mm-hmm.
Jak já se mám z turma dostat? No však. To je karma, víš? My tady ležíme jak hrušky. To vždycky kopne extrémně. Yeah.
Dolů? Já to vidím, jinudy cesta nevede? Ty zmetku, vole. Yeah.